Čau všichni, vítám vás u nového videa, kde ahoj, tady je se mnou. Ahoj, tady Tari, čus, dej mi odběr. Dejte mu všichni odběr na jeho YouTube kanál, na jeho Instagram, budete to mít v popisku. A my jsme tady v Jump Parku v Říčanech a jdeme si s Tarim zahrát schovku. Já se těším, mám v tom velký skill, hraju non-stop s dětma. Mhm. OK. Mně se Emma vždycky schová za dveře a je tam celá vidět a já předstírám, že ji nevidím. ale u tebe to předstírat nebudu, tak ty dveře jsou prosklený, vole. Jdeme na to! Máme mobily, budeme se každý natáčet, kam se schováváme. A střihneme si, kdo první piká. OK, a pikola je tady, jo? Takže kdo koho první zapiká, prostě chápete, jak to chodí, však jsme furt malí. Já ne, jak to chodí? Prostě třeba já hledám tebe, ty se schováš a já tě uvidím a teď my se oba dva musíme rozeběhnout a ty, když přijdeš dřív, tak si vlastně vyhrál, protože se mě nezapíkala, ale když já tě zapíkám, tak si prostě úplně... Vřiloji. Jsi vřiloji! Takže, na tři nebo na teď? Kámenušky, papír, teď. Takže já chci... Ale ty jsi říkal jako, že tři kolena. Jo? No, ty se schováváš. OK. Tak jdeme na to. Zapínáme kamery. Natáčení. Dobrý, jdeme na to. Kamera, čau. No dobré. Čau! Budu počítat do 30, stačí, ne? Já vůbec ne. Do 30 počítám. Hej, počkej, já si to musím promyslet. No? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 12, 13, 14, 15, já už nechci. 17, 18, 29, 30, a teď musíte říct legendární hlášku. Před pikou, za pikou nesmí nikdo stát, nebo nebudu hrát, už jdu. Kde je? Ježíš, tak já musím zhubnout asi. Tak. Ale to šlo slyšet, že jsem šla tam. Bylo dobrý. Tak jdeme. Takže teď jdu pikat. Já. To vypadá dobře, já točím tebe, jak točíš. To je skvělý. Tak jo. Jdu pikat. Do 30, jo? Jo. Schovej se! 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 28, 29, 30, před pikolou, za pikolou nikdo nesmí stát, jinak nebudu hrát, tady už jdu. Kde je ten hej, já prostě já nechci prohrát, víš? On bude někde tady, já jsem teď myslela, že tam běží. Hej, to je on je určitě připravený, aby mohl vyběhnout. Yes! Takže... Jedna. OK. Tak jdeš na to. Kde jsi byla? Ty jsi byla tam? Jo. Tak já jsem neměl vybíhat. A ty jsi věděla, kde jsem? Ne, nevěděla. Já jsem si jen myslela, že jsi někde prostě tam. Tak, hrajem? Jo. 1, 2, 3, 4, 5. A tak dále. 11, 12, 13, 15, 28, 29, 30. Před zakoupou, jo, nesmí nikdo stát, bacha, nebudu hrát. Už jdu. Markéto! Ne, já jsem to ještě do konce řekl! Ale před pikou, za pikou, nesmí nikdo stát, jinak nebudu hrát. Takže nehraju! A ona stojí za pikolou, jako vážně, ty neznáš pravidla.
Tak znovu. No, teď dělej. Ty jsi prohrála teď. Dobře, no a tak jdi. Já s tebou nehraju. Nic. Počítej, já se jdu schovávat. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Máš pika, takže potřebuji. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kámo, tady mě nemůže najít nikdy. Před pikolou za pikolou nikdo nesmí stát, jinak se, jinak nebudu hrát. Piki, piki, tady. Kde je? Dělej, řekni mi to. To já nevím. Kde je? Nemluvím. Kde je? Že by se zlobil. Chci se podívat na záchody nebo někam. Piki, piki, tady. To není fér. Jak to, že mě našla? Jsi normální? Jsi normální? Bohužel jsem prohrál, já jsem se zrovna podívala tam a ty si vystrčil tu svoji hlavu obrovskou, černou. Pikaš, pikaš, pika, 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 pika. Pikachu, pika, pika, pika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11. Se 9, 30. Před pikou za pikou nesmí nikdo stát, Markéto. Kde je? Hoši, kde je? Já se bojím, že mě zapíká, já nechci prohrát tuhle challenge. Fakt nechci. Ona bude za nějakým sloupem. Já jsem úplně teď v háji. Sam určitě se schovat nemohla, protože tam nevyleze. To je jasný. Já se bojím strašně, jsem takový... Malice, malice, malý, malý! Ojo, já ještě musím udělat 10-20 Markéta. Já nehraju už. Proč? Protože to není fér. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, Třicet před pikolou za pikolou, nikdo nesmí stát, jinak nebudu hrát, já tě vidím až odsem, odsud ti p***e. Jo. Piki, piki, tady. Ty jsi vystrčil ruku. Já jsem se rozhlížela a ty jsi tam prostě, jako tady nikdo není, tady nejsou žádné pohyby a teď ty tam takhle vystrčíš ruku. Počkej, střihni to. Super hero landing. Ču. Oj, ču. Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, 15, 16, 17, 18, 19, 29, 30. Před pikou za pikou nesmí nikdo stát, nebo nebudu hrát. Markéto, slyšíš mě? Nebudu hrát. Není tady, dobrý. Kam se schovala? Kam se schovala, sakryš? Kam se schovala?
10-20, Markéta rozbitá. Kamu, ona tam skočila tak obětavě, že chtěla vyhrát. Ona chtěla vyhrát. A kde jsi byla? A nepovedlo se mi to! Kde jsi byla? Tamhle? Za sloupem. Tamhle? Tam za sloupem. Za sloupem. Ty vole, těsně, takový kousíček. Už. Tak jo, tak píkej, já už mám úplně libovou schovku. Libovou, nikdy mě nenajdeš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 30 už do! Hej, mě bolí ruka. Bolí mě karpální tunel. Opička, mám banány! Hej, já se nesmím vzdálit. Já musím tak jako vlastně pomalu a postupně to obcházet. Kde je? Musíš se kouknout? Nemůžu, protože... Kdo byl dřív? Já. Tady. Já, je to tak. Já to viděl prostě. Vítáme jsem byl za tou zdí. Celou dobu jsem na tebe čuměl. Z toho podia zeleného. Ale já s tebou už nehraju. A ty to bylo podle pravidel. Proč na mě mluvíš? Protože se bavíš se mnou. Ne, nebavím. Já totiž, to, já to vypínám, koukej. No, no, no. A já totiž už nehraju, víš? Mm-hmm. Takže to je vlastně neplatný pokus. Hej, to není fér. Mě to baví. Já se cítím, mě baví schovka, taky vás baví schovka, pište komentáře, jestli máte rádi schovky a kde si myslíte, že tady byla nejlepší schovka, napište. Jako v tomhle centru, trampolínovým. Mistr ví, co mluví? Mistr? Mistr, jsem já. 0,5. Máš ráda. Takže bohužel je tomu tak, je mi to hrozně líto, ale tady vyhrál. Velepte krále, dejte mi korunu, prosím. Děkujeme moc krát. Musím to přiznat, prostě je to tak, no, prohrála jsem. Já nečekal, že vyhraju. Já jsem to tež nečekala. Okáčkom, tak jo, mějte se hezky, pozdravujte mámu a lajkujte tohle videjko. Ano, odběr, pokud chcete další videa starým, tak nezapomeňte dávat lajky a komentáře. Co máme starým dalšího natočit? Ježiš, tam toho bude napsanýho.